Ahoj děti. Stranu nadepsanou 8 prázdný kruh dokončíme čtvrtým cvičením. Samozřejmě, že si přečtete zadání, prosím. Napiš a tohle jste přečetli jak? Čísla od 0 do Osmi. Tak pojďme si všechna čísla, která jsme se doposud naučili připomenout. Takže 0, nadjedeme, krásná 0, to je jako oval a napojíme. Jednička foukne vítr zapíchnout. Dvojka hlavička šikmo až na linku zastavíme se a se rovně trojka, hlavička, špička, bříško, čtyřka, šikmo, rovně přetrhnout, pětka, krček, bříško, no tohle to je moc velký břícho, a čepička, šestka, jako kdybych chtěl dělat nebo psát nulu, ale tady se to rozmyslím a zatočím to dřív. Sedmička po druhé pomocné lince, šik modulu a v prostředku přetrhnout. No a osmička tam mi dala tak, soustředění pekelný. Hlavička a tady tak a přetrhnout a hezky napojit. Tak, takhle to umím já. Podíváme se na řešení. Takhle jsou ideální tvary. No a oni tady také nechali ještě místo. No tak co bych si ještě zopakoval a připomněl, abych zlepšil? Ta dvojka se mi úplně nepovedla, takže já si tady ještě dopíšu dvojku. Tak, tahle je lepší. No a tady možná ta čtyřka. Tady mě to ujelo takhle dolů. Takže šikmo rovně a přetrhnout. Tak a možná, že máte nějaký sešit, kde si ještě párkrát ty číslice zopakujete. No, já jsem se svou prací docela spokojen, uvidíte i vy, jestli se vám bude dařit.